krásný podvečer, taxík, správná hodina, já jsem tady připravená, doufám, že vy taky, tak jdem na to. Dobrý den, můžeme s váma dodejít? Určitě, určitě. Jo, díky. Dobrý den. Dobrý den. Kam to bude, pánové? My bychom potřebovali do ulice Svatovícká v Dejvicích, prosím. Ano, Svatovícká, vás tam odvezu. Mm-hmm. Vítejte v televizním taxíku. Pánové, já vás tam odvezu. Mm-hmm. Zadarmo, možná vám i zaplatím. To je lepší než MHD. Jo, ještě vám i zaplatím. Bude záležet na tom, jak budete znát správné odpovědi, tak si ji určitě znáte. Když nebudete znát odpovědi, nevadí, protože máte 3 životy, to znamená, dvakrát můžete odpovědět špatně a nic se neděje. Mm-hmm. A když byste teda po třetí, tak by vás cestou někde vysadila. Nerada. Zpátky do země. No, zpátky do země. Protože já vám když tak přitopím. Ale je to jako, aby jsme nebyli tak přísní, tak máte 2 nápovědy. Můžete někomu zavolat, anebo někomu můžeme stopnout na ulici. Souhlasíte? Souhlasíme. Pánové, první otázka za 500 korun. Kdo namluvil televizní večerníček Maxi Pes Fík? Jo, Maxi Pes Fík. Hraje Vodníka. Ten? Josef Dvořák. Je to možný? Jo, pan Dvořák. Jo, pan Dvořák. Pan Dvořák. Pan Dvořák a Josef. Říkám. Josef, ano. Pan Dvořák to opravdu namluvil. Uh-huh. Takže máte 500. Super. To už je na kafe. Koukáte na večerníčky? No teď už ne. Dětma. Jo. Ale si teda, si kolega, jo. Karteček vítězí. Tak jo, tak jdeme na další za 500. Jak usmrcuje svou kořist tropický had zvaný anakonda? Škrcením nebo jedem? Asi škrtič to bude, takže škrcení. Jo, bude škrtit, určitě. Bude škrtit a škrtí. Mm-hmm. Tak super, další 500. Na které řece leží Český Krumlov? Jasně. Je to Vltava. Pokud to není chyták, je to Vltava. Ano. Pokud to není chyták, je to Vltava. Není to chyták a je to Vltava. Vltava. Je dobře. Pánové, viděli jste film, kultovní film Pulp Fiction? No. Já jsem ho viděl zase od té druhé půlky. Tak schválně. A kdo pak to režíroval? Asi Quentin. To já si myslím, že to byl Quentin Tarantino, že? Tak. Myslíte si, že to byl Quentin Tarantino? Myslíte si to oba? A máte pravdu. A máte 2000. A jdeme na poslední otázku za 500 korun. Co znamená, když šachista hraje simultánku? Soupeřů najednou. Já vás neslyším. Víc soupeřů najednou, že obíhá kolem šachovnic. Je to tak. Mě hraje několik partií najednou. A vy máte 500 a 2500. A co pak děláte? Tak já jsem bývalý hasič a teďko pracuju pro ministerstvo vnitra. Aha. A mě živí počítače. Už nějaký pátek. Kdo byl prvním slovenským premiérem po rozdělení Československa od 1. ledna 1993? 1993. Na rozdělení domluval pan Klaus s panem Mečárem. S panem dobře Mečárem, ano. Takže asi pan Mečár. Pane Mečára. Pane Mečára. A možná to je blbě, ale... Tak to zkoušíte, jo? Zkoušíme to. A zkoušela bych to taky, tak zkusila. No. Má jste to zvládli. Takže máte 1000. Máte 3500. Kterým slovem nazývají chemici opak oxidace? Redukce? Redukce, nevím. Hele, nevím. Filipe, počkej. Co je když to koroduje, tak to nezaví. Tak to nezaví. Tohle není ani jedna. A tohle není ani jedna. Já bych řekl redukce, ale nevím. Tak já nechám to, ale Filipe, teďko na tobě teda. Už tak ti zaplatím kafe. Já bych zkusil redukce. Zkoušíte redukci. Mm-hmm. A kdo říkal, že bude komu pletit kafe? No, Filip mě, když to bude blbě. A nebo obráceně, když to bude dobře. A nebo obráceně. A když to bude dobře, tak obráceně. Jo. Tak vy platíte tady kolegovi, jo? Ty bláho, super. No, takže platíte to kafe. Je to správně. Se měří ruma, no dobře. Redukce je správně, takže máte 4500. No. V Tylově hře Švanda Dudák vystupuje i otec Švandovi milé Dorotky. Čím je ten otec? Ve hře Strakonický Dudák. Tak tady jsem úplně mimo, Filipe. Jako
může být. Nemám zdání. Dokoliv, tak já nevím, jestli se někoho zeptáme. A nechcete někomu zavolat? Tak zkusit zavolat. A nebo takhle, máte tři životy, takže když to teď netypnete, tak je to pořád vlastně ještě jako v pohodě. Ještě jako v pohodě, tak ještě jako v pohodě. Tak my si typneme. Myslím, že to v pohodě, jak si typneme. Je to běžný středostavovský rolník. Nebo to je Švéd? Ne, normální zemědělec. Zemědělec. Běžný občan obce. Tak dáme toho zemědělce, Filipe, no. Běžný občan obce. Hezká formulace. Já bych teda řekla, že je to tohle taky běžný občan obce a je to Heidi, no. Tak pánové. Když jsme šli spole do lesa, byli bychom v pohodě, tak to máme minus život. Znáte krkonošské pohádky? No, Trautenberg. A kdo hrál Trautenberg? Pan Peterka. Trautenberga hrál pan Peterka? Zpět. Krkonoše, no. No, co jsem to nesetli. Ten to hrál... No, já si nespomenu na jméno. Já ho vidím před sebou. Čechanček Kuba Hajnej. To je trapný teďko teda. A trapný to není. Jsou to takový chvíle. Je to tak silný. Životě. Jsou takový chvíle v životě, ano, kdy se člověk přijde trapně, ale myslím, že tohle zrovna není ta já situace. Nevím, tak se budeme telefonovat, myslíš, že to... Ano. Tak telefonu. Protože já vám... A nebo se někoho můžeme zeptat na ulici. Tady je celá taková sympatická dáma. Pani by to mohla vidět. Pani by to mohla vidět? Dobře. Dobrý den, prosím Dobrý vás. Mně to vůbec nevadí. Vůbec ne. Vzpomněla byste si, kdo hrál Trautenberga v krkonošských pohádkách? Trautenberga. Ano. No, ten tlustej je tam podle mě dvál. No a jak se jmenuje? Jak se jmenuje ten herec? Já nevím. Tak to se nedá nic dělat, no. Jasně, děkujeme, mějte se hezky, nashledanou. No, tak paní taky ho má před očima, ale... Růžek tak do postasy, víš? No. Tak nic, no. Tak nic, ještě no. Jeden život, ne? A můžete ještě někomu zavolat? Ještě, tak to volej. Tak já zavolám. To už horší být nemůže. Já zkusím zavolat teda svý kamarádce. Ano. Která miluje večerníčky. No tak ona zná určitě všechno. Snad večerníček, snad každý. Ahoj, Mašku. Čau, Liduško, prosím tě, já jsem v televizním taxíku. Takový to, jak se na to díváte i s Káťou večer. Prosím tě, já mám prosbu, potřebuju vědět, jak se jmenoval herec, který hrál Trautenberga v krkonošských pohádkách. Anče Kuba Hajnej. No to je za 1000 korun tohleto. Ale to ti může být jedno. To je on. Jo, tak pan, no, Prachář, pan Prachář. Jasně, Ilia Prachář. Tak jo, Lido, tak já ti moc krát děkuju a zdravím tě do Blanska. Kafe. Jasně, díky moc za radu. No, jasně. Tak jo, ahoj, ahoj, ahoj. Já bych řekl, že jo. Jo, já tak jo. Já bych to si opatrně podepsal. Jo, tak dobře, pan Prachař. Pan Prachař. Pan Prachař, říkáte, říká to vaše kamarádka Liduška. A je to Ilia Prachař. Liduška má malá kafíčka. Má kafe u nás. Je to dědeček herce Jakuba Prachaře. Ano, ano. A my jsme ve Svatovícké ulici, takže budu hledat parkování. Perfect. Máte 5500. Takže pánové, 5500. Jsme na místě. Vy jste vysoutěžili tuhle krásnou částku. No. Teď to záleží na vás, jestli půjdete do takzvaného, buď si vezmete 5500 a budete spokojený, anebo si řeknete, chceme víc, nebo je to hra. A půjdete do takzvaného dubla a můžete vyhrát 11 000. Ale pozor, v případě, že byste nezodpověděli, nedostanete nic. Tak si přemýšlejte a já si jdu tady počítat. Tak co? Mě pan Prachař vyděsil natolik, že já se bojím. No já se taky bojím, protože může přijít nějaká otázka, která bude brutální, nějaký pan Prachař jiný a bude to. Takže souhlasíš s tím, že to? Souhlasím s tím, že... 500 dáme, pak na 500 zaplatím to kafe. No je to dá taky Lidušce, ne? No a Lidušce taky, samozřejmě, tak dáme Lidušce 500. Tak. Jo. Jo, perfekt. A on do toho kecáme se nic nevyhrává, já tady mám urodinu. Ne, tak, kdybyste tak nám jo. poradila, kdybyste nám poradila, mohla jste mít taky. Vidíte to, já jsem taková potvora, že vám neporadila. Já totiž nemůžu. Jasně. No, dobře. Jsme si to říkali. Tak my si vezmeme 5500. Mějte se hezky, gratulujeme. Díky moc. Taky, mějte se krásně, hezký den všem. Aspoň, můžu ven. Ne, je to dobrý, je to pořádku.